A teď prosím přivítejte bouřlivým potleskem legendu. Světové pop music přichází totiž skupina ABBA a první je Benny Andersson. Jako druhý Björn Ulvaeus. A nyní dívčí část. Je to Aneta Fönstkök. Anni Friedlinstadt. To je ona skupina ABBA, která od 70. let nevystupovala. Skládáš sám písničky. Come on, come on.